přichází člověk, který postoupil z Ústí nad Labem, což je ohromně těžký. Nevím, jestli tam někdo byl z vás, je to zvláštní město. Že vůbec není těžké, teda vůbec není lehké vůbec nejenom tam postoupit a vůbec sem přijet z takovéhle města. A je to člověk, který říká, že když mu někdo lže, tak to nepozná, a když mu ale někdo říká pravdu, tak to pozná vždycky. A přichází Dave! Kdybych se narodil o pár let dřív. V nejvíce zranitelném věku věřil jsem vám a žádným jiným. No jen nedělejte, že nenesete podíl viny. Každý z vás do mě tu numouder vhodil a nás, co schytali, to je teď celá garda. Ano, mluvím celou dobu na vás. Známá firma. Zdeněk Svirák a Uhlíř Jarda. Že prej není nutno, aby bylo přímo veselo. No tak jsem byl děcko, se sklopenou hlavou chodilo. Se sklopenou hlavou brouzdalo se Prahou. Lidi se mě ptali, proč se neusmíváš, je ti snad smutno. Odpovídám předučeně, není nutno. Každý den žral jsem k svačině jedině pramen zdravý z posázaví. A pak se mě holky ptali, proč že nemám žádný svaly. No protože zatím to do sebe jiní denně rvali obložený bagety, vepřoknedlo, hromadu jiných sraček. Já se choulil v koutě a načínal si pribináček. Jenže nikdo mě nenaučil, jak svoje problémy doopravdy řešit. Až teprv později, když z vás vylezlo, že do naší hospody vedou jen 3 schody, došlo mi, že když mám srdce zíhle, dám si panák Jägra a ne cihlu k cihle. Vy se však radši snažili moji pozornost odvést do jiných sfér, ač nikdy nezdál se mi tenhle přístup fér. Já věčně single, jak tam v pastvinách tůň, věděl jsem akorát, jak to vypadá, když se zamiluje kůň. Jo, to se tady někdo má. Dumky, žalky a co já? Aby pravda mít si ty patřičně rozryla, že páří se tamhle kde jaká kobila, ještě se jich venku ptáte koně, koně, jak si vlastně povídáte. Později ve škole narazil jsem znova na vaše blahodárné forky, nic co v seznamu hejtů patřilo by do závorky. Dodnes si pamatuju na ten den, kdy k nám byl zaveden střídavý elektrický proud. Jenže za blbce jsem znova a pančelka za má slova studia zbytek mi řádně okoření. Můžu se zeptat, proč jste před náma tajili stejnosměrné zapojení? A ani na děláku nevěděl jsem, kam výuka míří, když dozvídám se, že až bude naší zemi nejhůř, přejedou na pomoc blaničtí rytíři, zatímco já v první lavici z plného dechu provolávám: skřítkové tesaři, vylezte z mechu. V podobné době trávil jsem prázdniny v oblasti letního tábora. Vzpomínám, co dobu psávala zhrzená Barbora. Mně pomalu dochází v zápalu hněvu, že puberta na krku a já každodenním sledováním hodiny zpěvu vím akorát, jak dělají ryby. Nepryby ryby, jak si vlastně povídáte. A jestli aspoň těma chci být milován, musím být minimálně hajný. Neptený lesapán, co už dávno ví, jak je senovoňavý, i soňato ví, že severní vítr je krutý, ale jestli z týhle klendry někdy chci se vrátit, musím mít u nohou minimálně zlatý pruty, jenže kde na to brát valuty? Jsem myslel, že nemít prachy nevadí. Ty vole, Zdendo, co má znamenat zase chujovina tahle, kolik pak dostal za vratný lahve? Hold, někdo má hadry na těle a někdo je nosí v hlavě, že? Tak zatni svěrač svěrák a podívej se pravdě do očí. Tady nikoho nedojímá nějaká kolíbavka mravenčí, buď trochu chlap. Zbal si svou statistiku s cennými údaji, na klop tam těch 35 kakají. Vypade. A nesnaž se mi tvrdit, že by bylo líp, kdybych se narodil o pár let dřív. Díky. Děkuju.